Ahojte, vítejte u našeho dalšího videa Pohádky s Bětuškou. A dneska si řekneme pohádku o Toníkovi Hajánkovi a kočičkách z Peřiny. Jmenuji se Maruška, Mája a někdy taky princezna Marie. Už dávno nejsem mimino, ale nejsem ani velká holka. Maminka říká, že jsem vrně. To je velké mrně. Teprve poznávám svět a u toho zažívám různé příhody. Víte co? Budu vám vyprávět, začnu příběhem o mých dvou nerozlučných kamarádech Plyšácích, králíčku Toníkovi a muchláčku Hajánkovi. To se tak jednou večer spolu povalovali na mé Peřině. Povlečení na ní bylo plné všelijakých kočiček, sem tam se mezi nimi schovávala i myška. Toník s Hajánkem dumali nad tím, kdy asi půjdeme spát. Ten večer jsem totiž byla pěkně rozdováděná a víc než spinkání mě zajímalo dělání blbinek s maminkou a tatínkem. Toník zrovna povídal Hajánkovi, jak je už unavený. Když v tom se od někud ozvalo. Mňau, vy si taky tak máte na co stěžovat. Toník s Hajánkem se rozhlédli, kdo to naříká a zjistili, že to byla Micka, jedna z těch koček z Peřiny. Přesně tak mňoukla druhá. Minda, která seděla vedle Micky. Vy si půjdete pěkně chrnět, ale my se za celou noc pořádně nevyspíme. Mňau. Vždycky, když už se uvelebím a začneme usínat, přijde zemětřesení a máme pospaní. Tak, tak, mňau, přikývla další. Mína s červenou mašlí na ocásku. Maruška se pořád převaluje, každou chvíli nás kopne. Hned leží na mě, hned tamhle na Micce. Ráno jsme úplně rozlámané. Kdybychom aspoň mohli spát přes den a v noci si hrát, mňau, přidal se kocour Můrek s pruhovanou kravatou. Ale to bychom zase budili mi Marušku. A ráno bychom to pěkně schytali od maminky s tatínkem. To si radši zadovádíme přes den, když jsou všichni vzhůru a naše Peřiny si nikdo nevšímá. Jenomže pak jsme unavení a potřebujeme si střímnout. My taky, pískly myšky a už lamelovala celá Peřina. Do toho druhu Peřiny vymňoukl kocour Můrínek. Kluci, nemohli byste nám s tím nějak pomoct? Toník s Hajánkem se na ně podívali. To je pravda, povídá Hajánek. My jsme přece spinkací Plyšáci. My se máme starat o to, aby Maruška hezky a klidně spala. Toník přikývl a oba se začervenali. Jak se zastyděli, že jim to nedošlo hned. Pak se zamysleli, kočky i kocouři netrpělivě vyčkávali, co ti dva kluci plyšoví vymyslí. Myšky už se začínaly nervózně vrtět, když z ničeho nic Toník vykřikl. Mám to! Celá Peřina vyletěla, jak sebou leknutím všichni trhli. Toník začal mudrovat nahlas, co nejvíc potřebuje Maruška, aby klidně spinkala. Co jí uklidňuje? No jasně, poskočil Hajánek, tulení. Maruška se přece ráda tulí, proto se v noci převaluje a vrtí. Hledá někoho, ke komu se může přitulit. Micko, Mindo, Míno, Morku, Murinku, Myšky, nic se nebojte. Dnes už se určitě vyspíte, uklidňoval všechny Toní. Pak na sebe s Hajánkem mrkli. Oba přesně věděli, co mají dělat. Mezitím jsem se lechtáním, štipkáním a divočiním s rodiči unavila tak, že se mi začínaly zavírat oči. Maminka mě uložila do postele, přikryla mě moji oblíbenou kočičkovou Peřinu a dala mi pusinku na dobrou noc. Pak už si pamatuju jen tiché mňukání koček, které si celé netrpělivě mezi sebou šuškaly, jestli se dnes skutečně vyspí. Jste zvědaví, jak to dopadlo? Spinkalo se mi opravdu krásně. Když jsem se ráno vzbudila, leželi Toník i Hajánek těsně u mě,
Solnuce ke mně tulili, každý z jedné strany. Kočky a kocouři se spokojeně protahovali, myšky už si plánovali, jak budou celý den kočky škádlit. Od té doby spinkají mi dva plyšoví kamarádi vždy blízko u mě a ráno jsme všichni vyspaní do růžova. Já doufám, že se vám pohádka líbila, že nás s Bětuškou podpoříte. Vy, Bětuš, jo, ještě mají diváci podpořit. Dáte nám like nebo nějaký pěkný komentář a my se budeme těšit u dalšího videa pohádky s Bětuškou. Pa!